Čauky mňouky nazar lidi, vítám vás opět u The Last of Us Part 2 a minule jsme už se konečně dostali z té podzemky, utíkali jsme před nájezdem, úplně fakt šíleným nájezdem runnerů a klikerů, až jsme se teda usadili v divadle, jenomže pak. Nastal dělovej zvrat, který jsme vůbec, ale vůbec nečekali. Dinné je momentálně celou dobu těhotná a my o tom víme až teď a Bůh ví, jak dlouho to vůbec vlastně je, aby jsme tady prostě nešli za pochodu a nemuseli ještě odrodit dítě. Říkám, aby tady nepřibyl nějaký takový dáreček nebo něco tohlensto. To by už nebylo jen tak hezký. Hlavně, když bychom zrovna museli ještě zabíjet klikery. Říkám klikaři, myslete na to nenarozené dítě. A pak, či je to dítě, se tě ptám. To já vím, tady je ta otázka úplně naprd, protože já to moc dobře vím. No a jestli něco jiného moc dobře vím, tak taky kam dál. Teďko bude tady ten flashback. Předtím to byla taková jakási menší mailka. A teď už jdeme rovnou na věc, rovnou odemknout ten sál, který by měl bejt asi úplně ve spodním patře. A udělala jsem další slovní chybu posledně. Já jsem si toho jenom akorát nevšimla. Dina samozřejmě nikam nezmizela. Jo, sakra. Kudy to zase je? Takže za chvíli přivedeme Joela opět k životu. Jo, tady jsou ty záhadní dveře. No, záhadní dveře zase ne, ale vypadalo to jak skříň pomálu. Já se těším, až zase uvidím Joela, prostě jako by se nic nestalo, jako by tuto celý všechno byl jenom sen. Vyprnu se na plakát s bijákem, tam je Putina zase opět. Ne. Hlavně, že tady sbírám ty lejstra zase. Aha, tak tady je ten plakát, no tak to nic, no. Ale prosím tě, to si to asi viděl hodně málo. Strašidelný? Tak kdyby tady na tebe vyskočil Pennywise, to by už bylo strašidelný, a jinak ani prdlice. No, tak popadni kytaru, něco zahraj a koukej už nás pustit do toho flashbacku, lid na to tady čekám celou dobu. Jo, a představte si, jako divili byste se, a my už jsme v 7 hodinách za chvíli. Já jsem se taky normálně divila, jak je to možný, že to hrozně rychle uteklo. Teď jako rychle než první díl, no čím pa to asi bude? Já si vím, čím to bude. Že tolik nechcípám, právě to chcípání většinou člověka zdržuje. Takže tady většinou vím, kam. Teď jsem se stykla jenom jednou za celou hru. Jež zase. No tak teda dobře, no. To je taková předehra zase. Která nás má uvést do scénky. Sakra. Do prkvančic. Prokuzuje mi prst. No, sláva zase. Jo. Joelovo klasika. Už to slyším po třetí, že už mi to začínali s krkem. No klid, taky se nezblázním snad ne. Jenom já chci ten flashback. Jo, vrátíme čas, otočíme hodinky proti proudu času. A kde pa jsme, kdy pa jsme? To byl sen! Nic se nestalo! Jo, před 3 lety. Tak nic, já myslím, že se věkově sejdeme, to by muselo být 20, aby to fungovalo. Před pár měsíci by to bývalo ještě šlo, ale pozdě, máte smůlu. Nebo spíš ano, šťastný.
Ty jo, ale kámo, my jsme si mysleli, že jsi mrtvej normál, nám se zdálo, že tě nějaká tansa mrcha by umlátila golfovou holí. A kdo jak vůbec aby sakra? I tu je známe, ne přece sakra. Ale že to byl kurda, že by se ne, že ne. Říkám, nic se nestalo, vůbec nic. To byla možná nějaká vize, ale doufám, že ne, doufám, že to byl fakt jenom sen. Já vím, my víme, jak se věci mají. Is it a convertible? You're not gonna get it. Is it a puppy? Co to je? Is it a lot of kittens? Ne. Celý vrch. Pris, šéfe, strážník tlama právě vrhl. A tady je vrch. On přečne to byla samice. I got it. Jdeš jako, what? What's wrong with you? Prosím tebe, teď už umíš plavat, ne? You might drown. You're not gonna drown. You gotta work on that confidence, kiddo. Yeah, keep laughing. Jo, to se už neutopíš po dvou letech asi tak, nebo jak dlouho. This way. You're worse. Co jsi hrozný. Your swim is getting better. No to se ti plave dobře s baťolem na zádech, takže jo. Prej, dobře zpívat bez mikrofonu, taky dobrý. Až na to, že na 16 tak kurně nevypadáš. Protože podle mě vypadáš skoro stejně jako v prvním díle. Akorát, že prostě nějak v tom flashbacku na začátku hry totálně pozměnil ksi, když jsme se na začátku hry koukali na tu vzpomínku, aby nám to připomněli ten konec toho minulého. Taky totálně se nějak ksi, co to prostě udělali. Yeah, it's not nice getting pushed in, is it? Well, actually we need to swim through this part anyway. Yeah. I got you back. You're angry and upset. I'm very angry and upset. Jasně. Nebuď zase tak to, ty jsi stejná jako ve 14, prosím, chápeš? Kromě toho ksichtu. Cože, já tak... Tak proč jsem tam... Ježi, čím se potopím. No sláva, konečně, jinak bychom to s tebou asi... moc daleko nedohráli teďko. To je klídeček. Jako, kdyby jsi si pomyslela, Eli, že tvoje holka bude těhotná. Když to řekne kluk, je to v pohodě. Ale pak, ježiš, jak to? Jak jsi to dokázal takový to od? Prej, to se musíš šikovně. Takhle tam odpověď. Už zase perli, už je to this is it. Už je to tady, a pak, prej, bože, už je to tady. A pak, a celý svět se bude divit, co my, Češi jsme za. A pak, než vy. Máš tady dítě a vencu, no jo, ale kde? To mě vždycky dostane na tom konci. Lžičková šlávne do ovna. No. A pak ještě ten doraz. Prej, nervy, máš tady dítě a vencu. No jo, ale v čem? Bez lepičenci, no, to je fakt taky dobrý. To je fakt polehčující okolnost za lice, právě žádně nemoc. Do you have sneakers? How many of those do you have? Enough. Pomoc, ale já to nevylezu. I can climb my beer. Yuppie, hej. Pes, co to bylo, yuppie? Už jsem teda jako zvědavá, kam nás to tahá. Já jsem jenom koukal, fakt jako jenom zase kousíček dopředu, abych se nějak prostě odpíchla. A tady nás zase úplně vede, že? Tak není třeba nic to. Já jsem zvědavá jako, jak to bude sakra vůbec s tím dítětem. Vím, že ale, jestli jako fakt máme porodit při cestě, no to jako... Ne teda. To má být jako ono. Já to neviděla, jako kam sedu.
To je to, tak radši jdi před Tesco do Plzně, do Česka, ale tam netrefíš takovou dálku, co? A prosím tě. Zas takový tenhle to není, já to vidím třikrát denně. No ne třikrát denně, ale jakože já na takovýhle běžné věci jsem zvyklá, než to ona ne, protože když byla celou dobu v nějakém tom baráku, tak jako to jsou asi. Ježišmarja, děkuji pěkně, nuda. A ten den koukám, ale furt i teďko. Kam dál? To mi taky máš říct. No hele, muzeum. Počkat. Wyoming Museum of Science and History. How did you find this place? Tady bude nějaký ten let na Mars. Nečti to. Myslím, že jsou to zase nějaký ty zběratelský karty. Hele, já udělám machírku. Žádná machírka se nekoná. Já myslím, že to proskočím. Brožura. Pro kniha. To mu, že říkáš kniha, kniha má mít tlustou vazbu a nejmín takových 200 stránek, to je pak kniha. A ne nějaký titul z té pěti žvíky, který mám teď vycpaný postavec. Jo, vycpaný. Má spíš, no, nějak takhle, no. Co s ním? Co to asi dělám, ne? Myslíte, ne? Co to jsme že ne? Konečně nějaký vtip, ne? Jako ten. Prej, co, čeho se bojím, když... No, otevřít dvořek, že mě najdu šaty. No to tak vtipný není, protože jako... To je celkem nuda. No jo, když to řekne Rylis Ellie, tak pro vás to vtipný, ale pro mě by to zase tak šokující nebylo najít tam šaty zase, to by se někdy šiklo. No a nejsem šatový typ, co, teď jsem si právě zase opět krásně protiřečila. No zase takový otevřený si to tady nebude, ne že ne? Dobře, už jsem myslel, že si musím zapsat všechny ty krámy okolo. Jo, budu dělat, že se nějak dívám, protože prostě ty to musíš vidět, co? Kdyby si byla naživu dřív, ještě předtím, než se vůbec stal ten... Ne kolaps, ježiši, zbyla z fantasmatu. Celý to... No, virus! Z té blbý kytky. Tak by ti stačilo skvělý do park. Jeli do park jenom v Česku nebo ne, teď já zase sama nevím. Ještě co, co to, hele, vidíte to, co já, co jí to udělali s facem, jako what? Já vím, má ti být 16, ale vypadáš spíš jako nějaká polobabka. A není na to krapet brzy právě, že jo? Ježišmarja. Ne, já nevím, někdy prostě, začnu mluvit spisovně jenom, abych dala důraz nějakému slovu. A pak to takhle dopadá. Já jsem právě říkala, tyjo, v jakém momentu Ellie takhle vypadala. A teď to vím. Prostě nějaký video, jak se postupně měnil ksich, to jo, motion capture. U Ellie. A já jsem říkala, tyjo, sakra, v jakém momentu měla takový ksich, to já ještě jsem neviděla. A pak teďko mi to došlo právě. Právě teď. 16-letých, kurňa. Zajímavý, že můj ksich se neměnil. No jo, jasně, protože prostě... Lidi v reálu, nejsou jako počítačů lidi. To se někdy stane, že vám změní ten ksich, tak prostě, že si říkáte, co to prostě jsou postou udělali. A hlavně, že i úplně v tom flashbacku na začátku, jak jsem říkal, že nám to připomínali. Tak to ten ksich mohla mít úplně stejný. Sice ve vylepšené grafice, ale oni ho udělali úplně jiný. No to jste ho teda vylepšili, spíš zhoršili. Hele, jde se na Mars, juhu. To je vzrušující teda, jakože ne, že ne.
Já myslím, že řekneš holy shit. Já to spíš nějaká boží karovka. A není to boží kráva, je to beruška, to je pěkný chyták teda. To je dva ty nepřítele. My very educated mother just served us nice pizzas. You just had a stroke? My Mercury, very Venus, mother Mars. Oh, okay. I get it. That's pretty cool. Merkur, Venuše, Země, Mars, Jupiter, Saturn, Uran, Neptun. Pluto už ne, to je trpaslík. Já si tady teďko připojím jak v muzeu. A jako doslova. A ne, že je to jenom muzeu. Tam, ale já říkám, že se nám z tuto části stala nějaká expedice. Ty já tu chvíli zapomněla, že prostě úplně teďko fakt prostě úplně zapomněla, že prostě žád už je dávno zmácený, teda až do tuté chvíle. No. A že je tam ty natěhodná a my nevíme, kdy to z ní vypadne. Na to jsem prostě v tuto chvíli úplně zapomněla, prostě si to jenom užívám a mám pocit, že se prostě vůbec nic špatného neděje, že je to prostě v klídečku. Že jsem to nějak blbě obešla. Where's the steering wheel? Rovers don't use steering wheels. They use joysticks. Hang on. Where's the real one? Considering they left the real ones on the moon, I would say no. A dokdy chceš na měsíc? To pa ještě tamhle. No, neodaluju to krapet, tu hru celou. A není to jedno. Jako komu to vadí? Mně to tedy jakož to, že nevadí. No hele, to ti mi připomíná Schneitna. No, co tam si? No nebudu je tady vyměňovat všechny. Prostě už půjdu do těch dveří. Exit. To asi těžko budu moc vyjít za exitu stutě. No za normálních okolností, jo, ale kdy tady přece někdo už dávno není, tak co pa. Počkat, teď se tady zase motám s kamerou. Teď koukám, že to tam nemůžu vrátit zpátky. To mi teda řekněte rovnou. Teď jsem se krapet právě sekl. Žád do toho flashbacku lezla. Já dělám, jako bych mu snad mohla uniknout. Právě že ne. To je součást hry, tak nemůžu. Teď je na sebe tu podělanou masku a nemůžu prostě udělat vůbec nic. To je teda část. Hele, mezi tím, co budu v tom flashbacku, tak můžeš mezi tím porodit, to máme cyklu. Něco tady nehraje.
To je nějaký ale divný, jakože... No to byla teda fakt jako... Loupá otázka, že tam není Pluto, teď jenom přece z roku 2020 a dneska už Pluto dávno není zapsaný. Páne, tak sluneční soustavy. To mi jako chcete říct, že jsem mám jako blbec vyměnit všechny ty helmy. No zkusím to. To si to nebo nadá na ten vedlejší věšák do prčic. Sra s tebou. Pořád můžu, pořád jsem teďko zase opět starší, takže co pak? Já to tady budu mít jak blb, tak jakože jo. Tohle přesně děláte, když nevíte co. Ty taky máte v hlavě takový otazník jak já. Je tady. No nic dobrý, zase jako tak extra to ne to. Mě to nezabilo. Pali dovnitř. Jako já už bych se celkem dopředu narla. Už to tam spolu předem. Že už bych se docela ráda vrátila do současnosti. Doufám, že to nefunguje jako nějaký ten trenažér, na kterém jsem byla. To by nebylo dobrý mít na sobě tu helmu. Protože by se člověk utopil vlastníma zvratkama. Jo, zvratkovej paprsek. Se přímo jeden druhýmu do huby. Tak teď jsem myslel zvedá kufr. Co to je? Kazeta. A co to je? Co je v tom? Led Zeppelin? Určitě. Tak ukáž. Nebo tam bude zase ta ženská, co byla v té kazetě, když jsme byli v Left Behind s Riley, ale... No. Netuším. Nebo ne, bude to ta sakra. Jo, špinavá raketou na Mars, to by se šiklo. Ale není tu česky, tak to by jinak šlo, ale... Ještě nějaký kecem? Jo, takže až odpočítáme, až vylídneme někam do prčic, vrátíme se zpátky do reality. A to je celkem cool, jakože. Ty už říkám, že nemáte v ruce ten povladač, to úplně šíleně vybruje, jako prostě. Že se tam taky těmně se pak normál třesou ruce. Dobrý, už to jenom vrní jako kočka. Ty, proč je tam taková ta koncová hudba? Ha, konec! Ani zdaleka ne, dnes jsme ještě ani v půlce. A v 7 hodinách bychom tak teoreticky být mohli. Takový polospánek. Jo, dobrý, když má člověk v ruce dual shock, pak to dobrý já, jinak je to celkem na prdlačku. Říkám, já to žiju v normálním světě a nic se neděje. No, aspoň ta houba ne. Teda, jo, houba existuje, ale na lidi, takže když nejsem v mysle, v pohodě. Yeah, I guess.
Tak tohle, to chce potlesk vývojářům, to chce potlesk. Já jenom ale ťukám těm pobladačem. Přesejně, musím být po hotovosti. Ať tam na nás třeba hned nevědou, jakmile se vrátíme zpátky. Teď zase zpátky. Ne, zpátky tady je exit. Což znamená i východ situace do flashbacku. Tak s Bojem Joely možná se uvidíme, možná ne. Taky to nějak moc nejde, co? Dobrý, teď žijeme. Get down here. Ow. Ow. Hey, whose birthday is it? You can't get down there. Cože, aha, ty máš narozeniny, no tak to ti a tím pádem skoro ještě 15, když se to tak vezme. You've got more exploring to do. No tak proto vypadá pořád na 14, že jakoby více má, méně 15. Nice. Já to neviděla, Hugh. Doprčit. No nic hodno. Hey, ale já už nemám s tím. Je, počkat, já už bych chtěla vysazovat jeho. No to je takový, jak já pořád vysazuju Dinu a nevylejzám už. Jo, vysadit Joela, to by už asi nešlo. To by bylo jako nést Rasmušu přes prach a pak prejist ta krabuť hlava, pak hnus. Hey, bad news. Jak pa taky? Shit lock in the door. Prej, tenhle chlap Miko potřeba nebude. Koupil si celičkou krávu. Okay, be safe. Ty dávej pozor. Ale to není dinosaurus, to je los, bože. No ne, vážně, tak blba? Huh? No dobře, přírodovědkyně. To, že jsem ještě měla z přírody jako dvojku, ještě taky teda nebudu, ale tuto je přece úplně jasný. Zaostřený pohled, počkejte s ním. Ty jsem na to koukala. Máš baterku, co je zase tady. Bo se nic z nich brečel. Počkat, co tam bylo? Ta ženská, kterou jsme učili, udávala se vlastní krví. Kéž by to byla Abby. Ale bohužel. Abby byla tenkrát ve stejném věku a vůbec o Ellie nevěděla. Pokud ovšem říkám. David, nebyl její táta, jestli jo. Tak už o nás asi nespíš nějaký tušení měla. Jo, tak nějaká 14-letá holka mi ho zabila, no tak počkej. No pagadí, a máš to, jo, teď jsem tady splákala Joela, kdo je tady machírka teďko. Machírka, to je taky slovo. Ježišmarja, já mám zbraň, co se mi nechce líbit, to není dobrý. To znamená, že budeme střílet i v tom flashbacku. Ajajaj. No my budeme kurně střílet ve flashbacku. A já vůbec nevím, jak je ten flashback dlouhý. Jako když jsem projížděla tu lineu, tak to tak vidět nebylo. Mluvíš mi z duše. Volková zase opět přišla, ale máš to smůlu, jsi z kamene, ale tohle, ježiš, já si srandu, oni tady, to je divoký prase. A zase jsem to vytáhla, zase říkala jsem, že ty vtipy ještě tady pořád mám.
A já už nemám moc času, takže nazdar, uvidíme se zase příště.